Vážení přátelé, dovolte mi, abych zahájil 21. setkání v rámci našeho projektu Lidé v rovnováze. Projektu, který si vytyčil za cíl ukazovat lidem, inspirovat lidi v tom, jak mohou být v pohodě, zdraví, plní energie. A to zejména tím, že se starají nejenom o fyzické zdraví, ale taky o mentální, vztahové nebo i emocionální, ale taky, že v tom je kus smysluplnosti a nebojím se říct péče o duši, spirituality. Takže na to dnešní setkání přijali pozvání dva olympionici, zde přítomná Petra Lípová Klosová, kterou i tady mezi náma vítám. Děkuji, zdravím vás. Jsem rád, že právě člověk z Kopřivnice, který nás reprezentoval takhle dalece v rámci celého světa, přijal toto pozvání. A jak jsem zmínil, tím druhým hostem je Pavel Pumprla. Rozhovor bude tak jako obvykle rozdělen na dvě části, nebo to naše setkání. Nejdřív bude hodina, nebo podle toho, kolik budeme potřebovat s Petrou, tak si trošku popovídáme, představíme si navzájem a potom vám pustíme již předtočený rozhovor s Pavlem Pumprlou. Možná pro ty, co jsou tady noví, tak nejdřív bude to naše povídání a potom budete mít i vy prostor klást otázky. Tím, že je nás málo, tak nemusíte ani psát do chatu, jak to obvykle děláme, ale spíš bych to nechal potom na takovou volnou diskuzi, potom, co já se pokusím Petru nějak smysluplně vyspovídat. Na závěr bude možnost opravdu i takové otevřené diskuze. Takže Petro, já vás sleduju jako občanku Kopřivnice už další dobu. Nejdřív to bylo takové nenápadné, ale začala jste mě čím dál víc zajímat. A tím, když jsme se dostali k projektu Lidé v rovnováze, tak mě by právě zajímalo, jak to bylo s tou vaší sportovní kariérou a jak vlastně i to, že sportujete, se projevilo v péči o vaše zdraví. Tak možná, jestli nám trošku na začátek přiblížíte, jak jste začínala, co vás k tomu sportu přivedlo, co vás přivedlo až na olympiádu. Děkuji za pozvání. Je mi ctí tady sedět s vámi dneska. A co se týká mých začátků, tak měla jsem to štěstí, že pocházím z rodiny, dá se říct, sportovců, kdy jak máma, tak táta se sportu věnovali sice na rekreační úrovni, ale měli jako obecně pohyb rádi. Takže nebylo mi to cizí. A i mě vedli ke sportu, ať to byl tenis, nebo prostě ten soft tenis pro ty děti, jak je, nebo i to plavání a cokoliv, co bylo prostě se sportem spojeno. Takže já jsem začala teda ale první jako chodit do tanečku jako dítě, jako malá holka, to si pamatuju. A plavání teda o tom nebyla jako ani, tam nebyla ani myšlenka. Jako pro mě voda byla něco, čeho jsem se bála. Neříkám, že bych asi, jako neuměla jsem plavat, to zas ne, ale jako potopit hlavu pro mě to bylo nepříjemné. A když mi bylo tak těch 9 pryč, už skoro 10 let, tak za mnou přišla máma s tím, že jako by byla ráda, kdybych se naučila plavat. Jestli teda nechci chodit plavat. Takže vůbec. Tak to zkusila za pár měsíců znova. Jestli bych nechtěla teda jako zkusit plavat. Že to chce, abych se naučila, abych kvůli bezpečnosti, abych prostě byla schopná se udržet nad hladinu a podobně. No tak dobré, no tak jako jsem to tak jako mávla rukou, říkám dobré. No ale pamatuju si, jak jsme přišli na ten bazén poprvé a viděla jsem, jak tam ty děcka točí ty bazény a jak se nezastaví a to, takže scéna, že prostě tam nejdu. Takže pro mě vlastně začátky plavecké byly ze strachu, z odporu k té vodě a podobně, se to všechno potom během několika měsíců otočilo a tak vlastně začala moje sportovní kariéra v plavání. Mm-hmm. A co si myslíte, že bylo tím důvodem toho otočení? Jo? Byl to váš ten vztah, který se budoval k tomu sportu i k té vodě, anebo bylo to, že tam byli nějací zajímaví lidé, jo? Asi vaši vrstevníci, anebo třeba nějaký člověk, který vás vedl? Ta motivace k tomu trénování a podobně, se ptáte? Myslím si, že celkově prostě ta doba, že to tak nějak sedlo všechno a bylo to štěstí i na tu partu dětí, i ten kolektiv, ale i vůbec, proč mě to tak chytlo, ten pocit v té vodě. Mm-hmm.
prostě mě to bavilo. Prostě najednou jste se jakoby zamiloval doslova prostě a to už nešlo jako se toho vzdát. Já to sama neumím popsat nebo vysvětlit, ale ten pocit v té vodě, co to s váma dělalo, jak jste se prostě, jak jste vnímal sám sebe, jak ta voda vlastně vám kouzala a že vlastně najednou, když budete trénovat, tak vlastně se i zlepšujete, že tu vodu lépe cítíte a ten vůbec celkový pocit z toho, to bylo něco, co mě hodně dlouho drželo. Takže vlastně dá se říct, že ten strach se otočil v tu vášeň a dostalo se to tak hluboko do srdce, že prostě ten sport mě uchvátil. Mě zaujal ten pojem, že jste vnímala tu vodu. Že? Ono se říká, že dobří plavci vlastně mají ten pocit vody, že už se s ní nějak jako mazlí, že ji mají rádi, že se s ní zžívají. Jo? Že, ano, jak se říká, jako ryba ve vodě. Jo? Takže to bylo jeden z těch důvodů, jo? Že jste něco takového pocitovala. Ano. A taková ta, jak kdyby jste v bublíně, prostě jak jste pod vodou, tak najednou začínáte vnímat i ten svět jinak. Jako máte prostor se tam uvolnit, vypnout, jo? Že prostě ten balans potom mezi školou, jak člověk byl starší, a tím sportem v té vodě prostě jste si odpočal. Jo? Takže jste přišel domů, unavený sice fyzicky, ale prostě potom ta psychika byla tak odpočata, že jste se naučil, napsal úkoly a spal. Jo, jakože... A fakt se to stalo, jako někdo třeba říká ten pojem droga, prostě ten sport byl něco, co prostě nemohl jste bez toho žít. A to jsem měla já strašně dlouho. Mm-hmm. A jakou roli v tom hrála touha po těch výsledcích, jo? No to, že jste začala závodit, kdo vás tomu závodění vlastně přivedl a... Tak určitě ten začátek, trenéři ti vám vlastně dají takový ten základ toho, ten základní kámen té lásky k tomu sportu. Takže my jsme měli perfektní, já jsem měla štěstí na trenéry v tomto ohledu. Mojmír Čermák, přípravce, trenéři, jo, Jana Novotná tehdy, Mojmír Raxman, prostě tady ta řada lidí, který vás vlastně provedli tou zábavnou formou toho sportu. A potom vlastně, když už jakoby vás to začalo bavit, ale měl jste i výsledky, tak jste postupoval dál. Tam Vlastně Perna právě, další trenér, od kterého jsem plavala od svých 12 let, když vlastně tam už začalo to, jo, už to není zabava, jo, už je to něco i víc, takže jako tam to přerostlo v takovou tu i touhu vyhrát. Když už ten člověk ten ty výsledky měl, ale já jsem spíš, že si myslím, byla ten typ člověka, který byl tak nějak bez, nechci říct bez cílů, ale možná ve mně někde hluboce byly nějaké ty touhy, jak někdo už má, že bude olympiáda nebo mistr světa a podobně, že chce. Já jsem to spíš měla jakoby formou překonávat ty časy, zlepšovat si ty osobáky, mě bavilo tady to právě, jo, takže to možná byla ta touha. Takže potom i tím vedlejším efektem, ano. Byly i ty tituly, které jste dosahovala. To byla ta odměna. No. Jo, takže i jak z hlediska mistrovství republiky, že je kolikanásobná. A potom, pokud se týká té olympiády, tak jste byla v národní reprezentaci. Že? Dlouho, takže i to. A potom vidíte ty benefity další. A to je to cestování, ta možnost toho cestování, možnost poznávání, setkávání se s novými lidmi. Jo? Takže ono to tak nějak postupně, ta motivace přerůstala další a měnily se různý ty už pohledy na ten sport. Mm-hmm. A jenom mě zajímá, vy jste v průběhu toho procesu potom studovala a podobně, jak to bylo s tím vaším pobytem ve Spojených státech? Ten byl až následně nebo? Po střední škole. Přechod na vysokou školu. Mm-hmm. Mm-hmm. A tam jste plavala taky? Tam taky, ano. A jak si... Díky tomu vlastně, že člověk měl ty výsledky jak ve sportu, tak i v té škole musel nějakým způsobem excelovat, aby byl schopný se na to, aby vlastně složil ty podmínky k přijetí na tu školu. Mm-hmm. A když byste mohla porovnat, jo, možná to je taková širší otázka, ten přístup školy a učitelů k tomu sportu u nás a třeba v těch Spojených státech. Já bych ráda porovnala, ale nemohu, protože já jsem nebyla tady na vysoké škole, takže bohužel nemohu, ale... Myslím si, že tím, že vlastně tam můžete dostat to sportovní stipendium na těch vysokých školách, tak tam ten sport s tou školou je lépe propojený. Jo, že vám tam více vás chápou, nemáte jako nějak hrozné úlevy, ale když prostě máte závody v době, kdy jsou třeba finální zkoušky, tak vlastně můžete je buď složit dříve,
nebo prostě individuálně se s nima domluví. Jo, takže jako vychází tam v tomto vstříc, když jste jako evidovaný jako sportovec a zároveň ten student, ale říkám, nemohu porovnat, bohužel nemůžu tady třeba říct něco špatného, protože si myslím, že je to dobré i tu, i tam. A teď, když se přibližujeme třeba k té olympiádě, jedné i druhé, jo? Tak co bylo v rámci těch olympiád to nejdůležitější? Jo? Že teďka ta cesta na tu olympiádu, nebo ta účast, nebo ta radost těch výsledků, jak se to vnímala? Asi tak nějak všechno, ale jak už vlastně zmínil, ono to bylo ta první olympiáda taková hodně o štěstí, protože, jak už to zmínil i v jednom rozhovoru, tak vlastně tam jsem se, nebo my jsme se tam, holky se tam, nebo kvalifikovala se tam štafeta a vlastně došlo k tomu, že museli najít dalšího člena a tím pádem, a já už jsem jako byla taková, že už prostě to snaha toho dosáhnout té olympiády byla, nebylo to úplně prostě podle našich představ, takže už jsem si říkala konec, prostě bude volno, jo, léto a to. No a nakonec se to otočilo právě a jelo se, no. Takže z volna nebylo volno, ale o to bylo příjemnější. Takže ona byla důležitá nejen ta cesta, ale už potom i to, ta radost, že tam člověk byl a celkově prostě zase motor na další roky dření. Dneska jsme v rámci projektu Lidé v rovnováze. Jak to zasáhlo do té vaší rovnováhy? A teďka se ptám z hlediska toho, co jsme zmínili, co jste musela dělat fyzicky, jak z hlediska tréninku, třeba stravy, režimu dne a podobně, nebo mentálně. Byly tam nějaké věci, které jste musela možná přehodnotit a dělat jinak, intenzivněji, možná se větší sebekázní, které vám umožnily tam být? Já vám to řeknu tak, ono v 18 letech, tam asi není, ta doba byla, teď by asi člověk dělal úplně všechno jinak, tak, protože zase ta vědecká část tady toho sportu je zase někde jinde, oni by vám jakoby poradili spoustu jiných věcí, práce s psychologi, zase už byste byl úplně na jiný úrovni, na jiné spolupráci s lidma kolem vás. Ale tehda prostě to bylo tak, jak to bylo. Já už asi ani bych vám přesně neřekla, jak jsem se nějak tak jakoby cítila, připravovala, protože už je to dávno. Ale myslím si, že důležité v té době, protože jsem byla studentem střední školy a vlastně bylo mi 18, takže první rok taková jakože, jo, už jakoby samostatná jednotka, dá se říct, bych měla být, ale byla jsem prostě doma. Měla jsem to zázemí a to si myslím, že bylo velice důležité mít prostě tu rodinu, to zázemí, tu podporu, tu oporu a prostě takové, nejak to všechno se tak nějak by k tomu vyvrcholilo to prostě tou olympiádu. No, i toho trenéra, i ty teammates, ty kolegy, jo, v tom týmu. Takhle jsem to asi vnímala. To bylo takové krásně přirozené. Přirozené, přesně. Žádná nějaká taková, byla to prostě přirozená cesta. No. Ale najednou, jak víme z vaší kariéry, najednou to třeba všechno nefungovalo, tak jak jste si představovala, že najednou se začaly dostavovat různé i možná trošku zdravotní problémy. A tak jestli se můžete trochu se otevřít, co se stalo a jak jste na to reagovala, že to může být poučení pro naše posluchače. Určitě. Já si myslím, že tady tím si projde každý sportovec, že jsou prostě chvíle, kdy jste na vrcholu, jede vám to a potom najednou stagnace a nevíte, co se děje a musíte vlastně přijít na to, jak tu stagnaci překonat, jak tu stagnaci zrychlit, abyste se zase zlepšoval. Já tady tohle měla, jako byly tyhle ty momenty, prostě člověk za prvý už potom, jak nastoupíte na tu vysokou školu, máte více stresu, zavážete se, jo, je to více zavazující, protože už jste někde pod stipendiem, takže chcete být úspěšný tam i tam. A v podstatě se neodpočívá, jo, protože plavání je sport, který jede celý rok víceméně. Jo, tam to není jakoby sezónní záležitost, tam máte ty nejvyšší vrcholy v tom sportu v létě. A pak vlastně od srpna už začínáte zase novou sezónu. Takže ono se to tak nějak potom kupilo, regenerovat se regenerovalo, ale asi ta psychika nedostala dostatečnou regeneraci a prostě už potom to tělo začalo jakoby převládat více taková ta vytíženost, unava a podobně a už jsem prostě nezvládala spoustu věcí, tak i s takovým elánem.
A tudíž to vedlo postupně k tomu konci té mé kariéry. No. A co je hlavně důležité, že si to člověk uvědomuje a dokáže zavčasu zareagovat, jo? Protože když jsme nastavení mentálně jenom na ty výsledky a to tělo nerespektujeme, tak to potom nemusí dopadnout dobře. Já právě asi si myslím, že jsem tam nezareagovala úplně včas, že jsem to měla potřebovat ještě dříve. Já jsem šla přes čáru a už to prostě, už tam byl jasný signál, hele, zvolní. Takže tam vlastně se rozplynul takový ten sen, ale ono vás to jakoby nejenom fyzicky, jakože zjistíte, že už fakt nemůžete, ale i ta hlava už nechce. Já už jsem došla do takového bodu, nevím, jestli vlastně, jestli jsem mu to někdy říkala, ale že já už jsem měla normálně odpor k tomu, jenom vstoupit na ten bazén a cítit ten chlor. Mm-hmm. Jo, takže možná bylo doopravdy lepší už skončit. A vlastně to vám i ukázalo, že ten život má úplně jiný jakoby směr, nejenom ten sport. Ale do té doby prostě já jsem si nedovedla představit, že bych někdy skončila s tím plaváním, což asi byla na jednu stranu taky chyba. Protože vlastně, když se na to soustředíte jenom na tu jednu věc, tak vám uniká vlastně takový ten reálný život. Že? Zajímavý postřeh. Tak když se teďka podíváte zpátky na tu kariéru sportovní, co vám to dalo pro ten normální, no, v uvozovkách normální život? Co si z toho odnášíte? Nějaké zásady, principy, něco, co byste mohla nasdílet třeba pro zájemce? Tak, myslím si, že se člověk naučil brát ten život jakoby sportovně, že jsem i tak nějak jako nastavená, že věci se prostě dějí z nějakého důvodu. Jo, jsou nepříjemné záležitosti, které se třeba staly nebo nebyly zrovna prostě tak, jak by člověk chtěl, ale asi ze všeho nejvíc si vzít to pozitivum, z každý i negativní věci. Ale zase, každý to prožívá jinak, nemůžu jako říct jeden vzorec, který prostě bude fungovat na všechny, spíš si myslím, že každý má nějaký jiný zážitek, jsou tam i hrozných věcí, takže nevím, jak z tady těchto momentů třeba si vzít to pozitivní, to nejde, ale takové ty věci, které prostě, já nevím, nedaří se ve sportu, nedaří se v práci, nedaří se ve vztahu, tak prostě nějak na tom pracovat, no, hledat prostě, jak by se to mohlo dařit asi tak. Nevzdávat to, jo? A hledat ty další možnosti, tu cestu ven. A nebo zavčasu prostě najít ten problém, ať to nepřeroste přes nějakou hranici, která už budeš pozdě. A ovlivnilo tady toto i tu vaši cestu do zaměstnání? Taky vím, že jste prošla několik zaměstnání, teďka fungujete jako učitelka, vlastně no, jste na mateřské, no. Že? Ale jako učitelka? No, to je právě to. To si myslím, že je jedna z věcí, která by mohla být udělaná lépe, kdybych právě se na to plavání nesoustředila tak moc. Kdybych prostě neviděla jenom ten sport a udělala si ta zadní vrátka a viděla bych třeba, co právě chci potom, až ten sport skončí. Možná na to trošku odpoví Pavel Kumbrla v tom svém povídání, protože on má taky nějakou takovou skupinu projekt, kdy pomáhá sportovcům vidět vedle toho sportu ještě ty další dimenze života. Takže když to teďka překlopíme k tomu, že jste se dala, máte rodinu, jakým způsobem teďka fungujete, vedete jako i svoji rodinu nebo své děti ke sportu? Tak určitě, určitě, tam jakémukoliv vlastně, nebo respektive manžel jako házenkař, tak taky má vztah ke sportu, ale zjišťuju, že to plavání tam asi nebude úplně jako číslo jedna. Tak tam asi do toho jako tlačit svý děti nějak nebudu, akorát možná to spíš člověk by měl pojmout tak, aby se naučili plavat. A jestli to chytne, nechytne, to už nechám na ní. Takže jako tím, jak vím, jaký ten plavání je nádherný sport, jako doporučila bych ho všem, musím jako říct, ale je náročný. A prostě buď ho milujete, anebo ho nesnášíte. Jo, tam prostě, aby člověk pak něco dokázal, dotáhl to někde, tak fakt ho musíte mít rád. A ta dřina, to musíte fakt dřít. Tam ranní tréninky, odpolední tréninky, posilovna, to není, že si jdete zaplavat, já nevím, třikrát týdně, tam se prostě jede šest dní v týdnu. Jo, takže, ale ráno vstávat na 6, to taky asi se
ale a skákat ještě do té studené vody, která mě teda přijde teď tomu tak strašně studená, že nechápu, jak jsem to mohla vydržet. Ne, jako teď to zlehčuju, ale jako je to krásný sport, opravdu. Musím říct, že jo. A teďka v rámci starosti o rodinu, jo? Zaměstnání a všechno, jak to všechno slaďujete? Máte nějaký svůj recept, jak si hlídáte ty hranice? Protože my jsme dneska měli právě na tom Kunínském zámku taky jeden workshop na téma well-being, že? A zaznělo tam, jak je důležité si umět stanovit ty hranice, jo? Za které nezajít, aby to celé jako dobře dopadlo. Takže máte nějaké takové své recepty na to, jak to sladit, jak si ty hranice stanovovat? Já vám to řeknu tak, já si myslím, že já se furt učím, takže já nemám, já sama zjišťuju, jako, jakou člověk má tu hranici únosnosti všeho toho napětí, stresu, nedodělávek, jo, neschopností jako třeba zvládat všechno, takže já jako upřímně nevím. Já vám to třeba řeknu, až mě děti odrostou, jak jsem to tak nějak zvládla, jestli jsem našla. Já si myslím, že se učím, učím se s něma, jako, jo, jako máma. Malých dětí vlastně, tak teď budu zjišťovat sama, co všechno bude. Že jo? Škola, jo, práce potom, sladit to s tím, takže teď nevím. A tak mi se osobně líbí právě ten otevřený přístup. Jo? Že, jak to vnímám, někdo má nějaké takové ty své vize, jo? A teďka s nich neustoupí a jede. Jo? Ale že vy to berete tak krásně, jo, přirozeně a jste otevřená učení, novým příležitostem a podobně. A to je možná díky i tomu sportu. Jo? Mm-hmm. Protože tam vlastně taky musíte mít otevřeno, jako mít nějaký cíl, ale víte, že ne vždycky je třeba, může se stát, že se to nepovede. Takže když člověk prostě bude otevřený tomu, co se stane a pojede si, ví, že má pro to udělat tohle, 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 tak musí počítat se všema variantama, že jo? Aby prostě ho to nesetlo, aby prostě se zase z toho dostal a šup jel dál. Já se teďka zeptám, možná půjdeme trošku hlouběji, když máme náš projekt Lidé v rovnováze, tak tam je i ta spirituální dimenze. Takže je to o hodnotách. Jaké jsou vaše osobní hodnoty? Co je pro vás v životě důležité? Tak já si myslím, že zdraví. Hlavně je to, co, já vím, že někdo to třeba nebere jako hodnotu, ale zdraví je to, co je asi priorita, protože jak člověk není zdravý, tak nemůže vykonávat to, co by chtěl a jak by chtěl. Takže asi to a rodina, zázemí, láska, vztah, pečovat o vztah nejenom s partnerem, ale i s rodinou obecně, protože jak tam bude něco haprovat, tak to se doopravdy podepíše na vše. Když jsme právě na Kunínském zámku zmiňovali... Čas. Pardon. Když jsme na Kunínském zámku zmiňovali právě ten well-being, tak se ukazovalo i z reakcí účastníků, že jedna z těch základních hodnot, jo, která pomůže lidem být v pohodě, je, když mají dobré vztahy. Že to není jenom o té fyzické kondici, o tom, že já mentálně vím, jo, ale když mám dobré vztahy, jo, jak jste zmínila, jo, rodinu, jo, širší společnost, lásku některou, kterou můžete zažívat, že to je velmi důležité pro to, aby člověk byl v pohodě. A teďka, když přijdeme třeba zpátky k tělu, máte nějakou svoji dietu, nebo jo, jak se stravujete, jak si to hlídáte? Nemám, já bych tak, jako já mám jídlo ráda, já dietu nemám. A já vždycky měla jídlo ráda. A právě to byla taky jedna z věcí, která si myslím, že kdyby šel člověk víc do hloubky té výživy a vyživoval, já neříkám, že se stravoval špatně, ale to, když měl chuť, to přidal, že jo. Ale jakoby více to možná směřovat právě, teď je období takové, jo, takže ladíme, takže třeba jíst lehčí, aby prostě to tělo zregenerovalo, jo, nedávat si těžká jídla a tak prostě více možná fakt spolupracovat s širším okruhem lidí a tak nějak zkusit přemýšlet nad tou výživou, nad tou stravou víc. No. Jako diety nejsem úplně osobně příznivec nějakých diet radikálních a podobně, to ne, ale rozumně a všechno, že jo, s mírou. Bezva. A teďka od sportu a od takové péče o sebe, vím, že jste Čína i veřejně, že jste kandidovala za krásnou Kopřivnici, jo, a mi se to líbí, že děláte i takovéto věci. Co vás k tomu přivedlo?
šikovní lidé, kteří byli součástí týmu, a šikovní a schopní lidé, a víra v to, že doopravdy je to, že jsou tak šikovní, že by mohli vést tu Kopřivnici fakt jakoby k lepšímu. A myslím si, že se to děje, a to bylo důvod, proč jsem podpořila. Já jsem rád tomu, jak to dopadlo osobně, jo, protože vlastně teďka je taková dobrá, aspoň já ji vnímám, dobrá konstelace, že starosta z krásné Kopřivnice, z vašeho uskupení, jeden místostarosta z KDU ČSL, druhý místostarosta z nezávislých, které jsem zase já osobně třeba podporoval. Takže a vnímám, že jsou to mladí lidé, kteří chtějí opravdu té Kopřivnici dát hodně ze sebe. To, aby v Kopřivnici se žilo dobře, aby byla otevřena právě i těm novým příležitostem sportu, ale i kultuře a podobně. Takže výborně. A teď co dál? Jo? Jaké máte plány? Tak nějak nechávám to otevřené. Jako nějaké plány. Spíš si myslím, že začínám, čím jsem starší, to vidět všechno víceméně na to, co je tady a teď, a tak nějak postupně. Jo? Jasné, jsou tam nějaké body, které vám tyčí nějaký cíl, ale doopravdy tím, že mám malýho prcka, člověk si to chce fakt jakoby užít a prožít, aby prostě je vedl tak, aby prostě měli i lepší chutí aby byli samostatní, aby jich i já potom měla lepší chutí do toho povolání, jakože, nebo do toho zaměstnání zase. No. Moc děkuju za takový přístup, mě osobně se hodně líbí, ale vím, že vedle toho všechno, co jsem zmiňoval, taky, že třeba chcete sdílet některé věci s jinýma lidma, že máte svůj podcast. No, tak jestli prozradíte, o čem to je, kde zase lidi najdou ty informace, které sdílíte zase s zajímavými lidmi. Tento projekt, ano, máme. Tento projekt vznikl na základě skvělého nápadu Soni Smolákové, Hejdukové za Svobodná, což byla taky kopřivnická výborná karatistka, úspěšná. A v dobách, kdy já jsem vlastně byla plavkyně, takže my jsme se potkávali hodně v Kopřivnických novinách. Tam jako vždycky se psalo o ní, o Milanu Burgetovi a podobně. Takže Sonja přišla s tímhle nápadem. Mně se to líbilo, protože to vzniklo vlastně v minulý rok, v době, kdy bylo 100 let narození Emila Zátopka. A to byl takový popud začít trošičku představovat i Kopřivnici z pohledu, kolik sportovců vlastně olympioniku ta Kopřivnice má, když si to vezmete, jo, jakože tak maličký městečko a může se pyšnit takovými osobnostmi, jo, sportovními. No a já jsem říkala, tak to je fajn, tak pojďme do toho, a máme za sebou rok působení, máme www.vcili.cz anebo na Spotify a Apple Podcast se najdou veškeré ty naše zatím vytvořené podcasty. No a nevím, jestli můžu říct jména. Vidně, jo, že? Tak byl tam rozhovor s Radkem Bonkem, s Tomášem Fleischmanem, jo, s Lenkou Masnou, což je vlastně taky olympionička z atletiku. Potom s Daliborem Řehákem, což je vlastně olympionik ve vzpírání z roku, a teď ať nechci kecat, 80. No, myslím, že to úplně není tak podstatné, ale... Potom prostě s dalšími, takže lidi si to můžou najít a fakt i najít si tam, jakoby, koho chci to poslechnout, třeba kdo je zaujme. No ale krásný podkaz je tam hlavně s rodinou, pozůstalými teda té Zdeňky Vřeměřovské, naší gymnastky. Takže to je úplně kouzelný podkaz, protože tam vás to dovede do té doby, kdy my vlastně o tom ani nemáme páru, jak to bylo, my si to můžeme jenom představit, a oni vlastně nás provedou tím rokem 30 až 40, prostě, kdy ona byla na té olympiádě, těch 30. 40. let, kdy byla úspěšná sportovkyně. Kde to naši posluchači nebo diváci najdou? Na www.vcili.cz. Cíli.cz, tam jsou všechny ty podcasty, a kdo třeba tam ne, a rád poslouchá Spotify, tak tam taky Spotify podcast, tam se to tež najde, anebo Apple podcast. Výborně, to je možná inspirace i pro nás, protože my máme na našem webu Lidé v rovnováze natočeny všechny ty rozhovory a všechno, ale už nám lidi říkali, zkuste z toho udělat podcasty. Takže no, by se to mohlo možná šířeji sdílet, že by si to víc lidí poslechlo třeba v autě nebo
někde ve vlaku a podobně. Takže, takže díky za inspiraci, Petro. Já si myslím, že nastal správný čas taky zapojit ty lidi, co se připojili. Máme tady Petru Milichovou, asi Vlastu Pernu, Evu další, takže paní Zábranskou. Takže klidně, přátelé, zapněte si mikrofony a teď je prostor na otázky na Petru. Máte někdo chuť, odvahu? Já si myslím, že Petra je tady pro nás. Jo? Já jí moc děkuju, že přijala naše pozvání. Klidně si zapněte kamery a můžeme spustit volnou diskuzi. Vidím, že se nikdo neodhodlal, ale to vůbec nevadí. A Vlastě se připojuje, super. Když se teda koukáte na to, kdo jako první si zdi mikrofon. Dobrý. Ahoj, zdravím oba. Ano, zdravím Vlastě, rád vzpomínám na staré časy, jak jsme se potkávali v Tatře. No, tak řekněme Zdenku nedávné časy, jo? Ano, běží to strašně rychle, ano. Chtěl jsem se jenom zeptat Petry, jestli si myslí, že někdy v životě ještě najde chuť trávit na bazéně trošku času, ať už třeba, že si bude chtít sama zaplavat, ne, že plavat za Masters, ale jen tak, s dětma. Nebo třeba se i věnovat dětem na bazéně pravidelně. A nebo po těch letech a po té dřině máte vodě opravdu takový odpor, že si myslí, že to nepřipadá úvahu. No vlastně zatím jsem v té fázi, kdy se na to ráda kouknu v televizi. Nějak jakoby zkoušet, nenajdu asi ještě ten čas. Možná kdybych jakoby si řekla, hele, teď pak budu chodit dvakrát týdně si zaplavat a našla tu pravidelnost, tak možná, že by mě to chytlo, ale spíš udělat asi ten první krok, jakoby ten krok k tomu, říct si, jdu do toho, tak tam ještě nejsem. Takže ne, a co bude, tak to nevím. Nemůžu říct, jestli budu trénovat nebo nebudu trénovat. Zatím se k tomu nestavím, tak nějak asi teď jsem v hlavu jinde. Vyřadila jsem se asi ve vodě dostatečně. Teď to budu muset regenerovat díl asi. Sice se vyřadila dostatečně, ale už je to nějaký ten pátek. A to je pravda. No, 11 let to bude. 11 let to je už. No. Ale byla jsem ve vodě párkrát za tu dobu, asi třikrát. Gratuluju. No, vidíš to. Ale víš, co, jak jsem tam byla, jak jsem si řekla, že půjdu, to bylo asi 5 let po tom, co jsem přestala, nebo možná díl plavat, tak jsem nechápala. No, bolely mě uši, jak jsem dělala obratku. Točila se mi hlava a byla mi hrozná zima. Tak tady ty negativní pocity možná ve mně ještě umocnili to, že se mi tam fakt nechce. Jako. Asi si promluvím s Jirkou, aby tě vzal do termálu. A jak se jinak máš, dobrý? Jo, dobrý, celkem dobrý. Tak to jo. Je fajn. Děkuju, že ses připojil dneska. Děkuju, že jsi mě poslala informaci, že jsem se mohl připojit. Nezapomínám. Vlastně. Já jsem si říkal, že by si rád právě poslechl toho Pavla Pumprlu, víš? No a ten Pavel bude dobrý, za chvilku si ho pustíme, že? Ale vlastně to nemusí být jenom o těch výkonných sportovcích, to může být taky o těch jejich trenérech, takže pokud přijmeš naše pozvání, tak můžeš být taky jeden z našich hostů. Jo? O té své kariéře, od tady technologa někde v Tatře až po olympijského trenéra, jako úžasný příběh, takže... No, nevím, jestli úžasný, ale já už jsem se vypovídal do Petry, protože byla tak hodná, že mě pozvala. Nevím, jestli bych ještě ze sebe vydoloval něco nového.
No ale tady bychom tě viděli, víš? Tady by si byl viděn a mohli bychom se tě zeptat na spoustu věcí. No, uvidíme. Jo, to život ukáže, co je v pořádku a co ne. A hlavně jsou jiné otázky, víš? No, mohou být. No, to byste se pak dozvěděli spoustu delikátů s tím na soukromí, no nevím. Neboj se. Ale já jsem všechno otevřený. Pardon, se když ti pořád skáču do řeči, protože si myslím, že lidé spoustu věcí neví, jenom se domnívají a pak jenom kvůli oči, že všechno je jinak, než se domnívali a že to není úplně tak jednoduché a černobílé. To vypadá. Souhlas, tak to často bývá. Dobře, takže má ještě někdo nějakou otázku? Vidíme Petru připojenou, nebo paní Zábranská, nebo pan Bratkov. Pokud ne, tak já bych Petře rád poděkoval za to, že přijala naše pozvání. A protože vím, že jako již tam už se tíkají ty hodinky, co ty děti doma, jo, a jak se manžel stará a podobně. Já věřím, že on je šikovnej. Tak já jí poděkuji, že přijala naše pozvání za to, že nás sdílela svůj příběh, že nás zase trošku inspirovala, jak to brát normálně a učit se dále ze života i ze sportu. A